Já jsem fanoušek Science Slamu a už několik předchozích ročníků jsem navštívil a pak jsem si řekl, že když to teda tentokrát je ve dvojicích, tam to mohli s Ondrou vyzkoušet. Tak Science Slam ve formátu 1+1 mě přišel úplně super z víc důvodů. Pro řečníky ve dvou si myslím, že určitě větší sranda, dá se to víc rozjet. Mně to přišlo o dost dynamickejší. Od jednoho k druhému dalo se to, přišlo mi, že viac vymyslieť. Bylo to už viac také divadlo jako stand-up. Generácia mojho pradědečka by to nedokázala zničit. Dělejte s tím něco! Mám pocit, že většina toho, co se děje v Brně za vědu, co tady všichni děláme a tak, je strašně super, ale moc se o tom neví, nikdo to nějak jako víc nekomunikuje ven a to je hrozná škoda. Právě v takovémhle vtipném formátu si myslím, že to je pro diváky hrozně dobře stravitelný a pochopitelný a i jako zajímavý, zábavný. Jsou pak do toho mnohem víc nadšení, což je skvělý i pro nás jako vědce, protože když vidíme tady takovýhle feedback, tak je to hrozně motivující. Ono je na tom krásné, že je to taková forma jednak zábavy a jednak vzdělávání. A když je tam dostatek té zábavy, by to přitáhlo ty lidi a mají, řekněme, zvídavou mysl, tak se můžou dozvědět i něco zajímavého a zdá se, že pořád tady dost takových lidí je. Mně to přišlo super, jak reagovali lidi a bylo mě v celku jedno, jak dopadne nějaký hlasování. Já jsem si to strašně užila, když jsem tam viděla lidi, jak se tam na tom úplně smějou, jak jsou úplně hotoví. Takže nějaký výsledek, jestli vyhrám nebo ne, už úplně nebyl podstatný.